Tento kurz je zaměřen pouze na základní seznámení vlastně s nějakými datovými typy v Pythonu. Kurs je také určen pro lidi, kteří buď to nikdy žádné programování nedělali a chtěli nějakým způsobem rádi naučit. Případně také je určen pro lidi, co umí v jiném programovacím jazyku, jako je například C, Basic a podobný, ale chtěli by přejít vlastně do Pythonu. Neměli jakoby v podstatě čas nějakým způsobem se ten Python naučit. Vysvětlím, s jakým Pythonem budu pracovat. Python se dá stáhnout vlastně z této internetové adresy www.python.org, kde v sekci Download si pro svůj vlastní operační systém, se nejčastěji pro Windows, najdete nějakou poslední stabilní verzi, se kterou budete chtít dělat. Podotýkám, že tento kurz je zaměřen na Python 3. Víte, že je Python 2, ale ten už se v podstatě moc nevyvíjí, pouze se tam upravují jenom ty nejvážnější chyby, takže si stáhnete teda nějaký Python 3 a s tím vlastně tady budeme pracovat. Po stažení, nebo ještě takhle, samozřejmě k tomu Pythonu, vy když si ho zadáte do Google, tak najdete, že existují ještě nějaké jiné implementace Pythonu, jako je, dejme tomu, nějaký InPython, IronPython, CPython a podobný, těch implementací je několik. Ale v podstatě každá z nich se zabývá pouze, nebo je určena na nějaký, řekněme, konkrétní typ programování. Některé distribuce jsou zaměřeny na, dejme tomu, nějaké vědecké programování, znamená nějaký interpolace, integrace podobný. Některé jsou zaměřeny na to, aby spolupracovali s jinými knihovnami, z C-čka, z třeba Javy a podobných. A důvod, proč já vlastně používám tadyhle tu, já tomu budu říkat jakoby klasický Python a ne nějakou distribuci, je ten, že pokud teda nebudete chtít nějakým způsobem pracovat s nějakými C-čkovými a podobnými knihovami, tak si s touto klasickou nebo touto standardní instalací Pythonu vystačíte s tím, že se dají do toho Pythonu doinstalovat případně další knihovny. Když tady mluvím o instalaci, tak poté, co si spustíte ten Python nebo tu jeho instalaci, tak tady bych jenom zdůraznil, že je dobrý si tady v té instalaci zakliknout tady to add Python to path. To je v případě, že když budete chtít spouštět Python z příkazové řádky, tak aby tam vlastně ten příkaz Python už byl rozpoznatelný z příkazové řádky a mohli spouštět skripty. Jinak, co se týče další instalace, buď to můžete zvolit nějakou tady tu standardní nebo svoji vlastní, to už je jedno. V tom základu by měly být vlastně obsažený vlastně dokumentace, tak tenhle ten pip, tenhle ten idle a prostě všechny defaultní věci k Python. Takže po instalaci si teda pak někde tady v tom start menu dohledáte ten váš Python. Vidíte, že já pracuju s verzí 3.7. Ale je úplně jedno, jestli máte verzi 3.9, 3.8, protože v základu vlastně ten potom, co já tady budu ukazovat, to je v základu vlastně stejný pro všechna vydání toho Pythonu. Tady v té složce teda jsou tady nějaké tři ikony, pro vás je asi nejzajímavější tenhle ten idle. Takže když si ho pustíte, nebo když si ho natáhnete na plochu, já už ho tady mám teda na ploše a spustíte, tak tady na vás vyskočí tenhle ten Python shell, což je jakási příkazová řádka, kam zadáváte jednotlivé příkazy. Úplně nejjednodušší použití tohoto shellu, využití jako kalkulačky, to znamená, já nevím, zadáte třeba 2 plus 2 a provede se vám součet. Vy do Pythonu zadáváte složitější výrazy. K tomu se ale dostanu za chvíli. Já teď na chvilku zůstanu tady u těch čísel nebo v uvozovkách té kalkulačky. Jelikož na chvilku ukážu, jak se pracuje
čísly. V podstatě Python rozeznává tři základní typy čísel, a to buď celá čísla, jako například 5, 10, minus 8 a tak dále. Poté rozeznává čísla s desetinou čárkou, to znamená 5,78, minus 9,12 a tak dále. A poté rozeznává ještě komplexní číslo, které se tedy skládá z reálné části, to znamená, dejme tomu 5,7, a z imaginární, tak tam dáme třeba minus, a imaginární jednotka se označuje písmenem J. Takže takto se vytváříte komplexní číslo v Pythonu. Samozřejmě, abyste byli schopni s těmi čísly nějak pracovat, tak ta čísla se ukládají do nějakých proměnných, které si označujete prostě, jak se vám hodí, takže vytvořím proměnou, která se mi bude jmenovat a přes rovná se přiřadíte nějaký číslo. Takže já jsem tady do typu, teda do proměnné A uložil typ integer. A podobně můžu do další proměnné třeba vytvořit B rovná se 78. No a poté v podstatě zase na těch proměnných provádět nějaké operace. Ty operace, mluvím teda teď konkrétně o sčítání, násobení a tak dále, tak jenom pro úplnost to tady uvedu. Takže sčítání už tady bylo vidět, A plus B je prostě součet, pak samozřejmě A minus B, A krát B, násobení, pak následuje dělení. To dělení je o něco složitější, jelikož Python rozlišuje vlastně jakoby tři druhy dělení. Standardně se teda dělení asi tak, jak byste očekávali, že by se dělení mělo chovat, je přes A lomítko B, takže když vezmu A lomeno B, tak dostanu nějakých 58 děleno 78, což je prostě nějakých 0,74 a tak dále. Ale kromě toho vy můžete zadat dělení s dvěma lomítkama, kdy se vám vrací vlastně nejmenší dělitel. Což v tomhle případě je tedy 0, protože mám 58 děleno 78, což není úplně asi nejšťastnější výběr. Ale když zkusíme třeba zadat 12, 2 lomítka 2 lomeno 8, tak se mi vrátí 1 a ta jednička v podstatě znamená, že je to vlastně nějaký nejmenší ten dělitel do té 12, čili 1x. Že osmička se mi vejde teda do 12 jednou, když vezmu 20, tak kde udělám lomeno 8, tak se mi vrátí 2, čili se mi osmička vejde do 20 dvakrát. Pokud by mě zajímal zbytek do té 20, tak to se pak označuje jako modulo a to se zapisuje procentem, takže 20% 8 a vrátí se mi hodnota 4, čili zbytek do té dvacítky. Případně pak ještě můžete využít vestavěnou funkci diffmod, kde zapíšete vlastně ta vaše čísla určená dělení a vrátí se vám vlastně takováhle entice, kde na prvním čísle, na první pozici je toto číslo přes dvě lomítka, výsledně přes dvě lomítka a na druhé pozici je toto modulo. No a ještě poslední operace je umocňování, takže když chci udělat třeba 5 na druhou, tak se to zapisuje takhle přes dvě hvězdičky. A výsledkem je tedy 25. Takže to je takhle na úvod k číslům. Dále, o čem tady budu mluvit, jsou řetězce. Řetězec je v podstatě, můžeme tomu říkat i text. Nebo abych tady nemusel teď jenom něco tisknout do konzole, tak samozřejmě všechny ty příkazy se píšou do nějakého samostatného souboru a ten samostatný soubor se pak vypíše na jedno. Takže já si tady přes file a new file otevřu nějaký prázdný textový editor a do něj v podstatě můžu začít psát ty svoje příkazy, jako jsem je psal tady vlastně do té konzole.
Takže si tady, protože se chci bavit o řetězcích neboli o textu, tak si tady vytvořím pár proměnných, do kterých si uložím nějaký text. Takže dejme tomu, že text 1 rovná se a text. V podstatě máte zase několik možností. Jednou z možností je použít takhle jednoduché uvozovky a napsat tam nějaký, dejme tomu třeba text 1. Případně můžete použít dvojité uvozovky, nebo můžete ještě využít trojitých uvozovek. Znamená takhle trojitý jednoduchý. Výhodou z těch trojitých uvozovek je to, že můžete vlastně do té proměnné uložit jakoby nějaký text, dejme tomu jakoby z knihy. Co tím myslím, že si třeba můžu napsat, já nevím, řádek 1 je tady, tečka, můžu si odentrovat, pak můžu napsat, dnes je, já nevím, úterý, myslím, tečka, zase si můžu odentrovat a můžu si se napsat ještě nějaký další prostě text a ten pak můžu ukončit takhle přes tři uvozovky. A nebo podobně můžu ještě využít tři dvojité uvozovky a zase tam začít psát nějaký text. No a takhle, když si vytvořím nějaký proměnný a budu chtít vlastně znát, jaký výsledek toho z těch příkazů, tak si to teda nejprve musím uložit. To znamená, si to jenom někam uložím. A spustím si ho, tento skript si teda spustím, buď to můžu přes run, tady je run modul, anebo klávesou F5. Takže to pustím a vidíte, že se mi teda restartuje tadyhle ta moje Pythonovská konzole, s tím, že mám tady výpis, jaký soubor jsem si spustil. No a teď mám v podstatě přístup k těm svým proměnným. Když se napíšu, dejme tomu text 1, tak se mi vrátí to, co mám v tom textu 1 uloženého. No a bych vždycky tady nemusel do té konzole vlastně bušit, vždycky dejme tomu text 2 a podívat se, co v tom mám uloženého. Tak ty proměnné, které jsou pro vás nejdůležitější a chcete znát jejich hodnotu, tak ty se tisknou nebo vyobrazují do konzole přes funkci print. A v nejjednodušším použití se jenom napíše teda print, otevře se závorka, napíše se do ní název té vaší proměnné, která vás zajímá a spustíte. Vidíte, že automaticky se mi teda vypíše nějaký ten text 1, který mám uložený v proměnné text 1. Ale pochopitelně, když budu mít nějaký složitější skript, tak a budu mít vlastně tady výpis několika těch svých proměnných najednou, tak samozřejmě už bych se v nich nevyznal, takže pak je možnost vlastně si sem ještě před ten text dopsat nějaký pomocný text, abych rozpoznal vlastně o jakou proměnou se jedná. Takže píšu tam text, takže ho píšu do nějakých uvozovek, pak následuje čárka, název té mé proměnné, případně pak ještě můžu pokračovat, kdyby mě třeba zajímala hodnota text a následuje zase nějaká ta moje proměnná, text 2, takže když si to teď pustím, tak vidíte, mám tady hodnota text 1, je text 1 a hodnota text 2 je text 2. Takže takhle se pracuje vlastně s printem a s tiskem do konzole. S tím, že ještě ukážu vlastně druhou možnost, jak můžete tisknout do konzole. Ukážu vlastně ekvivalent tomu prvnímu, kdy místo toho, abych vždycky tady nemusel psát vlastně čárky a nějakým složitým způsobem je oddělovat,
Tak můžu využít takzvané nějaké zástupné symboly. Takže já, když napíšu hodnota text 1, dvojtečka, no a ty zástupné proměnné matovací řetězce se zapisují přes procento a poté na nejjednodušší zase podobě následuje vlastně jakoby v uvozovkách odkaz na proměnou, kterou chcete vytisknout. To znamená, že když já chci vytisknout text 1 a vím, že je to řetězec, tak použiju tady procento S. V případě, že by se jednalo o nějaké číslo, to celočíselné, nebo o s desetinou čárkou, tak pro ty se pak používají jiná písmena. O tom budu mluvit za chvilku. Takže nejprve teda k tomu textu 1. Chci ho teda vytisknout, text 1, tak proto pro něj použiju ten 100% S. No a v podstatě pokračuju dál. Hodnota text 2 je... A jo, zase tam dám procento S. No a teď musím samozřejmě té funkci tomu printu říct, vlastně na jaký tajnství procenta S se já odkazuji. Takže to pak udělám tak, že znova napíšu už mimo ten řetězec procento a do kulaté závorky napíšu text 1 a text 2. A teď, když to vytisknu, tak vlastně ta funkce print půjde, tady narazí tady na to procento S, podívá se do té závorky a za tohle to první procento S dosadí text 1 a za tohle to druhý procento S dosadí text 2. Takže když to pustím, tak mám tady, vidíte, ekvivalentní výpis. Hodnota text 1 je a hodnota text 2. Text 2 je. Teď ještě k tomu printu, abych to teda nějak dokončil, těm s tím zástupným symbolům. Když bych chtěl vytisknout číslo, třeba ten 100D, tak můžu použít vlastně procento D, čímž vlastně říkám, že budu dosazovat vlastně nějaký celý číslo a zase přes procento napíšu hodnotu té své proměnné, na jakou se odkazuju. Tady už nemusím psát vlastně závorku, protože mám jenom jednu proměnnou, na jakou se odkazuju. No a kdybych chtěl zase pro float, tak je to přes procento F. Zase tady prosím vás jenom ukazuju to nejzákladnější použití. Samozřejmě to číslo se dá nějakým způsobem dá formátovat, kdy vy si můžete třeba zadat, kolik chcete mít desetinných míst za tou desetinou čárkou. Případně můžete zadat šířku, to číslo bude mít, takže já můžu třeba zadat 0,3D a tím se mi vlastně před pětku dosadí na 3, nebo celková šířka bude. To čísla bude 5 a budou před ním tuším 2 nuly. Takže když to teď pustím, abyste, já ještě musím tady, abyste to teda viděli. Tak vidíte, mám tady hodnota D, je, napsal jsem 0,3D, takže jsem jim před tu pětku dosadili dvě nuly a procento tečka 3F mám vlastně zápis toho desetinného čísla na 3 desetinná místa. A jakým způsobem se vlastně tento formátování dělá, to samozřejmě lze dále dohledat helpu. Já jsem tady jenom ukázal to nejnutnější použití. Ještě k tomu printu. Když jsem třeba se spletu a napíšu procento D, že chci vytisknout text 1, tak se stane to, že dostanu vynadáno, jelikož vlastně ten 100D je integer a text 1 je řetězec, takže to vlastně není mezi sebou, nelze to prostě vytisknout. Ale pokud udělám to, že místo toho D zase napíšu procento S, ale budu se třeba odkazovat na to svoje F-ko, číslo a vytisknu to, tak se v podstatě nic nestane. Vidíte, že tady mám hodnota text 1 je teď
5,78. Čili tím chci jenom naznačit, že v podstatě tady závisí na tom, že si sem nemůžete volit libovolné písmeno a pokud si nejste náhodou jistí, tak vždycky použijte S a měl by vám to bez problému vytisknout tu vaší proměnou, na jakou se odkazujete. Takže to je asi tak všechno k printu a teď se teda vrátím k těm řetězcům. Já mám tady nějaký 4 řetězce. Ukázal jsem, jak je jenom v podstatě vytisknout. No a teď ukážu ještě nějaké další operace s těmi řetězci. Nejdůležitější ta operace bude vlastně spojování a aplikace toho řetězce. Takže když já napíšu, nebo to udělám ještě jinak, a dejme tomu, že si zase zavedu nějaký řetězec, který si označím A, dejme tomu, ale že si do něj uložím 26 a udělám B a uložím si do něj 27. A teď, když, dejme tomu, nebudu vědět, že se jedná o řetězce a budu chtít v úvozovkách provést součet A plus B, tak samozřejmě, protože to jsou texty, nejsou to čísla teďkon, tak výsledek nebude 53, ale výsledkem bude spojení těchto dvou řetězců. Podobně, když si za B dosadím nějaký slovo, to je jedno, a znova to spustím, tak se mi prostě ty dva řetězce spojí takhle v jeden celek. Takže tak, tímto způsobem se spojují, nebo můžete spojit, nebo sloučit dva řetězce. No a když mám tady to A, tak samozřejmě někomu by se mohlo chtít udělat třeba násobení 5x A. Ale podobně jako u toho sčítání se neprovedl součet, tak tady se neprovede násobení, ale provede se replikace tohoto řetězce A, čili se mi 5x do té konzole vytiskne hodnota 26. Jo? 1, 2, 3, 4 a 5. Takže to je spojování a kopírování řetězců. Co dál s řetězcema? Já si tady udělám nějaký další řetězec S. Ten si udělám záměrně, si tam udělám nějaký takovýhle, nějaký slovo šílený. To je úplně jedno, ale jsou v něm malá, velká písmena, je tam nějaký omítko, jsou tam nějaké čísla. No a co chci vlastně teď ukázat, je to, že Python se dívá na ten řetězec jako na posloupnost jednotlivých znaků. Jak toho využít? To, co teď ukazuju, bude, sice ukazuju na řetězcích, ale pak se to bude dál využít i na jiných datových typech, konkrétně na listu, na tuplu a na dalších datových typech. Tím, že Python se na ten řetězec dívá jako na posloupnost znaků, tak já v podstatě můžu vstoupit do toho řetězce a takhle přes hranaté závorky si můžu vlastně vytisknout nebo přistoupit pouze k části toho svého řetězce. Když chci, dejme tomu, začít od písmena, dejme tomu E, tak si to tady odpočítám. Vždycky se počítá v Pythonu od 0, to znamená, že písmeno A je vlastně jakoby na pozici 0, Bčko je na jedničce a Ečko je na dvojce. Takže jdu od dvojky, dejme tomu, ať to moc nekomplikujeme, chci po to velký, první velký H, takže to je 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže háčko by mělo být na 8, ale já jsem záměrně zadám 9, protože vlastně ta, kdybych zadal 8, tak ta 8. pozice se nepočítá. Takže první startovací jakoby pozice je včetně, ta konečná je jakoby mimo, výjima. No a poté ještě můžu zadat přes dvojtečku vlastně krok, s jakým já půjdu vlastně po těch jednotlivých písmenkách, takže když jsem zadám 1, tak teď si vlastně půjdu s krokem 1, takže se mi vytisknou všechna písmenka od B až po A. Tady mám teda výsledek, je tam E, C, A, E, D, A a velké H. Samozřejmě já si s tím můžu dál nějakým způsobem hrát, můžu
tam třeba zvětšit velikost toho svého kroku. Když to teď pustím, tak teď jdu vlastně s krokem 2, takže jestli začínám na Ečku, tak jdu po dvojky, na čtyřku, a pak jdu na šestku, což je to Dčko, a končím na Háčku. Samozřejmě není nutné tam vždycky vyplňovat celý všechny ty tři čísla. Například pokud chci začít vlastně přistoupit vlastně od prvního indexu až po nějaký ten devátý, můžete napsat, ale nemusíte, třeba 0 až 9. Ale zase Python to bere tak, že když tam tu nulu nenapíšete a napíšete vlastně rovnou 2.9, tak to pochopí tak, že chcete začínat na nulté pozici a chcete jít až po ten devátý prvek. No, takže to je vidět tady od A až po A. Nebo případně, když nechcete začínat od nuly a chcete začít od toho háčka a zajímá vás vlastně zbytek až do konce, tak zase zadáte, chci začínat na devíce, napíšete dvojtečku a to je v podstatě všechno a tím tady tisknu teda ten řetězec od H až po až do konce. A nebo se přímo můžu zeptat, jaké písmeno nebo jaký symbol je na pozici 9 v tom mém řetězci S. Takže na pozici 9 je písmeno H. No, pak ještě co můžu udělat je, dejme tomu, že si chci třeba jenom vytisknout to koncové číslo, tak abych tady nemusel jít 0, 1, 2, 3 až aleluja, tak Python umožňuje začínat vlastně od konce, což zadáváte přes, jakoby, když jdete od konce, tak zadáváte záporná čísla, přičemž minus 1 odpovídá tadyhle z té pozici, tomhletomu symbolu 9. Takže jestliže já chci vlastně vytisknout jakoby ten konec, tak je to minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6. Takže tam zadám minus 6, samozřejmě teď, když bych to vytisknul, tak se mi tam vypíše jenom ta jednička, takže já to musím udělat přes dvojtečky. Takže buď to jim můžu napsat zase před tu minus 6, a když to teď udělám, tak Python si bude myslet, že chci vlastně začít od nuly, a chci až vlastně po ten minus 6 symbol, takže když to vytisknu takhle, tak si vytisknu vlastně od nuly až po to číslo, jakoby. A když to zase otočím, tak jdu vlastně od minus 6 pozice až do konce, takže v tom případě si pak vlastně vytisknu to celé koncové číslo. Poslední věc, co ukážu tadyhle na tom, je použití vlastně z těch dvou dvojteček a s hodnotou minus 1, to vám v podstatě jenom otočí celý ten řetězec. Takže začínám vlastně tím číslem a jdu vlastně po ta malá písmena, to je všechno. Takže to je vlastně práce s těmihletěmi indexy, indexováním nebo přístupu k jednotlivým řetězcům, ale bude to fungovat pak i na dalších proměnných, jako jsou listy, tuply a dále co, nebo jak lze dále pracovat s řetězci, je, že se můžete zeptat na jejich, kolik vlastně písmen nebo symbolů v tom textu je, takže na to existuje vystavená funkce len. Zase do kulaté závorky napíšete tu svoji vaší proměnou a vidíte, že když to pustím, tak tu mám nějakých 23 symbolů. Co ještě můžu udělat? Ještě se můžu zeptat, zda v tom mém řetězci je nějaký podtext. To znamená, dejme tomu, že mě zajímá, jestli se v tom řetězci nachází slovo, dejme tomu, EDA. Tak si prostě napíšu takhle do uvozovek ten svůj podtext, který mě zajímá. A můžu, nebo za to napíšu klíčové slovo in a ten svůj řetězec. Když to teď pustím, tak Python prohledá ten celý řetězec a pak, když tam na nějaký to slovo EDA najde, tak mi vrátí buď to hodnotu true nebo false. Ještě jednu věc ukážu, ještě se vrátím tady k tomu svému indexování. Teď jsem vlastně ukázal tu možnost in, která mi teda vrátila true nebo false, ale já podobně se můžu zeptat taky, jestli na pozici, dejme tomu,
mu tomu 1, tak jestli tam je písmeno B. A zase výsledkem to bude true nebo false, jestli se ty dané řetězce shodují nebo ne. Že to je jenom ještě na doplnění. Zase se vrátím teda k tomu in, čili já jsem tady měl EDA in S, ale já to ještě mohu znegovat, na což existuje klíčové slovo not. Takže teď, když to vytisknu, tak protože se mi původně vrátilo true, tak teď se vrátí false. Bo, jaké ještě možnosti máte s těmi řetězci? To se já už přesunu tady do té konzole. To, co ukážu tady v té konzoli, by fungovalo i tady v tom textovém editoru. S tím, že když já napíšu tečka, tak se mi tady objeví takový menu, kde mám různé funkce, které mi zase umožňují nějak s tím řetězcem pracovat. Zase já ukážu ty asi nejčastější. Prvním z nich je ten slovo funkce count, která mi vrací počet výskytů těch písmen či podpísmen v tom mým řetězci. Takže když já chci vědět, kolikrát se tam třeba vyskytuje písmeno A, tak tam zadám písmeno A. Případně pak ještě můžu zadat vlastně na jakých pozicích, odkud, pokud to chci hledat, ale mě to zajímá v celém řetězci, takže to vyplňovat ani nebudu. Když to odentruju, tak se mi vrátí, že tu mám 3 písmena A, což by mělo odpovídat. Mám tu 3 Ačka. Nemusím se zeptat jenom samozřejmě na písmeno, zase se můžu zeptat třeba na to slovo EDA a víte, že slovo EDA se mi tady v tom řetězci vyskytuje jednou. No pak můžu využít funkci find. V podstatě dělá to, že zase zadáte tam nějaký slovo, nějaký podtext a najde vám vlastně první kit vlastně toho písmena. Čili já, když jsem tady zadal Ačko, tak vlastně Ačko se nachází hned na první pozici, proto ta nula. A vidíte, že další Ačka už jsou ignorována. Takže ta funkce find, když narazí na první výskyt toho vašeho řetězce, tak vrátí jeho index. O ostatní jakoby, ty podtexty se nestará. Zase, když to ukážu na tom nebo na tom slovu EDA, tak tu mám, že se mi nachází, nebo že to slovo EDA začíná od indexu 5. Takže když já tady začnu, tak 0, 1, 2, 3, 4 a 5. No, takže Ečko je na pozici 5 a odtud začíná to slovo EDA. Samozřejmě, pokud tam to slovo není, když tam zadám něco takového, tak se mi vrátí minus 1. Podobně funguje index, kde zase tam teda radši místo Ačka zadám B a vrátí se mi pozice, na který se to písmeno B nachází. Nebo zase, když tam zadám EDA, tak se mi zase vrátí 5 s tím, že to slovo začíná vlastně od toho Ečka, které je na pozici 5 a jde dál a to číslování jde dál. Zase, když tam zadám nějaký slovo, který tam není, tak to vyhodí chybu. Ještě dobrá funkce je, dejme tomu funkce split, která dělá to, že hledá ten text, vy zadáváte teda nějaký separátor, kterým ten text chcete oddělit. Takže já, že tam mám, jsem si tam záměrně dodal to lomítko. Tak teď, když vlastně provedu ten split, tak se mi vrátí vlastně tahle ta entice, kde na první pozici je to slovo před tím lomítkem a na druhé pozici je to slovo za tím druhým lomítkem. A pokud by vás zajímalo jenom dejme tomu to první slovo, tak zase přes index a vrátí se vám vlastně hodnota vlastně tohoto prvního řetězce.
Dále pak můžete využít funkci replace, která vlastně prohodí písmena za jiné písmeno nebo jiný symbol za jiný. Zase jim k tomu, že už tam v tom řetězci bych nechtěl mít to zpětné omítko, ale chtěl bych tam mít tu knížku. Když to provedu, tak vidíte místo zpětného lomítka, tam mám tu knížku. No, ještě co bych ukázal. Ještě může být občas užitečné používat tu funkci over, která v podstatě dělá to, že velká písmena převádí na malá. Podobně pak funguje upper, která dělá to, že vlastně malá převádí na velká písmena. To je asi, doufám, z těch řetězců všechno. Samozřejmě těch funkcí je tam víc, ale tady z časových důvodů nemůžu všechny ukazovat. Ukázal jsem asi jenom ty nejdůležitější a nejzajímavější. Pokud vás samozřejmě zajímá něco víc, tak pak dohledat helpu. Tím bychom se asi mohli přesunout na další datový typ, ale ještě teď, když teda mluvím o těch datových typech, tak jsem tady vlastně neukázal dvě důležité funkce. Ukážu to, ještě si tady udělám, tady zavedu nějaké dvě další čísla. No a teď, když mě bude zajímat, když nebudu z nějakého důvodu vědět, co se jaká hodnota jakého datového typu je v tom Dčku, tak mohu využít zase vestavěnou funkci type, kde já do té závorky napíšu tu svoji proměnou a vrátí se mi vlastně tenhle název int, čili vím, že se jedná o integer, čili o celé číslo. Podobně, když to udělám na tom fku, čili na číslu s desetinou čárkou, tak se mi vrátí float. No a když využiju se ten svůj řetězec S, tak se mi pochopitelně vrátí, že je to řetězec, čili nějaký text. Pak existuje druhá možnost. Existuje funkce isInstance. Ta dělá v podstatě to samé, akorát s tím rozdílem, že tady, když zadáte tu vaší proměnou, dejme tomu D, tak vy ještě musíte zadat vlastně datový typ, o kterým si myslíte, nebo ptáte se, jestli to Dčko je nějakého datového typu. Takže já si třeba můžu zeptat, zda se jedná o text, nějaký řetězec. Když to odenteruju, tak se mi buď to vrátí hodnota true nebo false. A abych tady nemusel pak zkoušet, nevím, jestli je to float a tak dále, tak se můžu zeptat v podstatě najednou. Zase jedná o string, zase jedná o float, nebo zase třeba jedná o komplexní číslo. A když si to odenteruju, že pořád mi teda vrací false, tak se ještě můžu zeptat, když tady odmažu to komplex, se můžu zeptat, zda je to integer. No a teď se mi teda vrátí true, no ale zase tím si jako už v podstatě moc zase nepomůžu, jelikož teď vím, že to Dčko buď to může být string, nebo float, nebo integer. Takže pak bych zase třeba musel psát, jestli to je znova, jestli je to float a tak dále. A tak dále, a tak dále. Takže ta funkce má spíš, když pak budete mít nějakým skriptu, když se chcete dotázat na nějakou prostě veličinu, zde nabývá nějakýho instance, tak jestli je to nějakého datového typu, tak v podstatě jenom na to můžete nějakým způsobem reagovat. Tím myslím, že si tam dáte nějakou podmínku, že když to Dčko bude, dejme tomu, když využiju tohoto řádku, když bude jednoho z těchto tří typů, takže se má stát něco, pokud nebude, tak pak se má stát něco jiného. Ale to je pak ify a o tom se budeme bavit asi v další lekci. Přejdu na seznamy. Seznam je další datový typ Pythonu a ten vám umožňuje, nebo jedná se o
nějakou uspořádanou entici různých datových typů a ten datový typ se zapisuje mezi granaté závorky. Kam teda zapíšete nějaké svoje datové typy, že může se jednat o libovolné datové typy, že můžete tam mít floaty, integery, můžete tam mít i seznamu nebo listu. A když si to vytisknete, tak uvidíte teda, jaký ty položky ten daný list obsahuje. S tím, že tady zase platí to, o čem jsem mluvil u řetězců. To znamená, že když mě třeba zajímá, co je na pozici 2, tak to zadám do hranatých závorek, nebo když mě zajímá, co je z pozice 2 do 2, nebo 3, tak v podstatě zase k tomu přistupuju přes tyhle ty indexy, přes tohleto indexování. Nejčastěji se tyhle ty listy nebo tyhle ty seznamy používají, když si do nich ukládáte nějaké asi číselné hodnoty, znamená z nějakého třeba měření nebo čeho takového. A s těma pak, těmito hodnotami pak pracujete. Není to tak zase jednoduchý, kdybyste třeba chtěli, mám tu teď dva listy L a K, takže když chcete udělat L plus K, tak byste čekali, nebo by se dalo čekat, že se vlastně provede sčítání vždycky na odpovídajících pozicích mezi těmi dvěma jednotlivými listy, to znamená 1 plus 10, 2 plus 20, 3 plus 30 a tak dále, ale to se nestane. Pokud uděláte L plus K, tak se vám ty spojí takhle v jeden velký list. Je to v podstatě stejný, jako když jsme měli nějaký řetězec A a nějaký řetězec B. A když jsme udělali A plus B, tak se tím řetězce spojili. Takže tady to funguje úplně stejně. A úplně stejně bude fungovat, když udělám pětkrát nebo dvakrát L, tak se mi vlastně zreplikuje tenhle ten seznam. 1, 2, 3, 4 a 1, 2, 3, 4. Mám to dvakrát. Tímto způsobem asi úplně nebudete chtít s těmi listy pracovat. Na to, jak pak procházet tím listem, tak tady téhleté části už bohužel na to není čas, už se myslím, blížíme ke konci. Čili to je pro dnešek z mé strany vše. Já vám děkuji za pozornost a pokud jsou teď nějaké dotazy. Já bych na vás měl otázku. U těch stringů, tak vy jste tam použil nějaké dvě dvojtečky za sebou a já jsem se to nestihl opsat a moc jsem to nepochopil. Jo, u těch stringů, si myslíte, že když jsem měl nějaké slovo, pak něco s velkýma, a pak jsem tam měl nějaký lomítko a nějaký číslo. A já jsem ukazoval, že když uděláte takhle dvě dvojtečky a napíšete minus jedna, tak vám to ten celý řetězec otočí. Jo, že začínáte od čtyřky a jdete vlastně po tohleto první písmeno. Super, děkuju moc. A ještě bych měl tedy dotaz, jestli se během těch tří vlastně setkání dostane i na třídy. To jsem se úplně zatahovat nechtěl, ale jestliže máte zájem, tak bych to tady spíš jenom na rychlo ukázal, jak se tvoří třídy, ale úplně v plánu to nemám. Jo, to je trošku škoda, protože to je právě něco, kde já třeba strádám hodně. Tak pokud bys byl čas v nějaký tý poslední lekci, tak bych to ukázal, ale opravdu jenom, že takhle se to musí třída a takhle nějaký metody, atributy a tak dále a tak dále. Mm-hmm, jenom abyste teda viděl a věděl, ale asi nějak detailněji bych to do toho nepůjdu. A já bych měl taky ještě jeden dotaz. No. Vy, když jste tady zmiňoval ten string, třeba ten S, který jste teďka napsal, vy jste zmiňoval, že lze použít to lomítko třeba jako oddělovač toho stringu levá strana, pravá strana. Jakým způsobem by šlo potom tu levou stranu vložit do dalšího stringu nějaké proměnné zvlášť a pravou stranu taky zvlášť? No jo,
myslíte, když bych měl, já nevím, dejme tomu A rovná se JK, dejme tomu, B rovná se LL, a tedy když bych si udělal nějaký S-split rovná se S-split, a split, to lomítko, tak ten split, to je v podstatě tenhle ten seznam, kde na každý té pozici mám vždycky část toho řetězce, a teď vy teda chcete do Ačka vložit třeba ten první. Ano, ano. Tak bych udělal prostě A plus teď split danata, a protože je to seznam, tak mě zajímá ta vlastně první pozice, ten první index, což je 0, tak se mi to takhle spojí v jeden. Takže mám tady JK, a pokračuju F, FS a tak dále. No a s tím Bčkem to bude podobně, udělám B plus split a tentokrát 1. Se mi to spojí v jedno. Abych nějak ještě dotáhl. Já jsem nepochytil, jaký byl rozdíl příkazem S.fin a S.index. Přišlo, že výsledek je stejný. S.index a S.find. Jo, ty fungují v podstatě stejně, akorát se v podstatě liší vlastně tím, co se vám vrátí, když tam ten řetězec není. Pokud tam v tom find řetězec není, tak se vrací minus 1 a na index se vyhodí chyba. Což je třeba u toho indexu může být výhodný, že se vám v podstatě, když se vám vyhodí chyba, tak se vám ten skript zastaví. Když to u toho find by to vlastně s tou hodnotou mohl pak ten skript dál pokračovat a dělat to nějaké nepředvídatelné věci. Takže ano, jsou stejný, ale liší se v podstatě tou vlastně návratovou hodnotou. Mal by som otázočku. Tak jak ste rozdelili ten reťazec split pomocou toho lomitka, tak tá druhá časť je vlastne nejaký integer. Vedel by som ho nejakým spôsobom previesť na, z toho reťazca na integer? Lebo mám taký problém, že mám nejaký skript, ktorý mi vráti, a keby som to chcel preposlať do Arduina, tak potrebujem sa toho zbaviť, toho stringu, a spraviť z toho integer. Pokud máte v tom reťazci uloženo nejaké číslo, je to 256, tak se převádí jednoduše, jsem tady možná neukázal, je tady klíčové slovo integer, ale tam zadáte tu vaší proměnou a vrátí se vám, ukážu, že si to uložím do nějaký proměny ZU, takže teď jsem si tu vlastně tenhle ten text převedl už na celé číslo, takže teď když dám plus 10, tak se mi vrátí těch 266. Pokud byste to chtěl na s desetinou čárkou, tak je to na klíčové slovo nebo funkce float, což je zase tady ZU plus 10 a mám tu 266.